prostě má to nalítá to 70 tisíc, veď, řík? Tak to je jako to hovno. Řiď. Ne, 60. Jsme na půlku to. Ale všichni z nás měli strach, když jsme jeli, hele. Ale vím, že to vypadá jako, když tady Číňani dělali dva na dvorku, třeba. Cože? Že tady vypadá, když tady Číňani dělali dva na dvorku. To je ve Španělsku dělaný. No. Řiď. Řiď.